Čus, tady Řetelé Žalud, já vás vítám u dalšího krátkého videa a dneska bych vám rád ukázal gameplay, který nám posílali Blizzardi a s novýma kartama z nový expanze. Je tam všechno, co jste mohli zaregistrovat, ať už v teaserech, nebo trailerech, nebo kdekoliv jinde. Nenajdete tam žádný úplně jako novinky, ale vždycky u takových videí je strašně zajímavé si podívat na to, jaký zpracování ty karty mají, jaký mají art, jakou mají hudbu, jak vypadají a tak dále. A je tam Galagos, Nomi, Rafam, potom The Forest Aid, Forbidden Worlds, Evil Miscreant, ten co generuje ty Luckies, Spellvar Jeweler, ten který vám dává netargetovatelnost a Hagata Scheme. Užijte si je a napište mi do komentářů, která z těch karet se vám líbí nejvíc a na kterou se těšíte, až si ji zahrajete. Díky moc a see ya. Oh, up to no good. Double time and double pay. Evil is bad. A touch of the Forge. Is someone injured? The fate of the world hangs in the balance.